Snowpark vznikl na Klínovci před 5 lety, kdy jeho existenci odstartovalo mistrovství světa juniorů v Urampě. Pustil se do toho Honza Kašpar, mistr republiky, který měl zkušenosti ze zahraničí. Za sebou má 20 let na snowboardu, evropské i světové závody a dokonce i border cross. Nemáme jenom rampu, máme různé liny, takže když člověk přijede zajezdit do parku, tak celý den může jezdit někde jinde, nemusí jezdit v rampě, na skocích, na malých překážkách, na džibových překážkách, na různých ládách a dělá různé blbosti a variace, které ho napadnou. Díky kvalitní rampě se sem vrací špičkoví evropští rajdeři a zakotvil tu na 3 dny také evropský pohár. Do Očko snowparku na Klínovci se sjela evropská snowboardová elita. Ani my jsme tady nemohli chybět. A nechyběli ani jezdci z Belgie, Francie, Švýcarska, Slovinska, Německa a dalších zemí a taky samozřejmě domácí. Chyběla jen Šárka Pančochová, která se kvalifikovala na olympiádu. K vidění byly čisté jízdy i pády, rotace a celá škála triků, nad kterými se tajil dech. Jezdilo se mi docela dobře, škoda, že mi nevyšla druhá jízda, kdy jsem chtěl vylepšit svoji první jízdu, kde potom jsem lítal jakoby i víc a čistěji jsem oddal tu 5, akorát 7 mi tam nevyšla a spadnul jsem, no. To mě mohlo posunout třeba o další 2 místa někam jinam, no. To je škoda. Vítězové mužské kategorii Matthias Mayer ze Švýcarska, Enzo Nilo z Francie a Jan Scher ze Švýcarska na 3. místě. V ženách opět vyhrála cizinka Pia Meisburger z Rakouska a Clemens Gial Francouzska na 2. místě a Alex Dromaget Francouzska na 3. místě. Bylo to fantasticky pěkný. Jo, bylo to dobrý, super. Bomba! No super, neměl to chybu. Přímo na svahu si zahráli kapely Sunshine, 100 stupňů Celsia, němečtí Kurfürst nebo UDG. Špína se zukazuje, opak se neopije, slunce ji vysuší. Je po páté, tvé oči proklaté se točí. Je po 6. tvé oči od deště zpět do mých očí. Je po 7. tvé oči prosedne, že nic se mnou. Je po 5. tvé oči proklaté, je ráno. No je to první letošní festival, že jo, venku. Tak jsme to vzali, tak my jsme někdy nehráli -10 ještě, nebo kolik je, tak se nám to jako zdálo docela dobrý, no. Jako, já myslím, že příští týden jdem znovu, tyjo. Dobrý to bylo. Takový uvolněný, jako, že zuby nedrkotaly a k mikrofonu jsme se nepřilepili. Já myslím, že se rád nedalo, to je za kytaristy, protože struny prostě jsou studený a ledový a ty prostě jsou ledový a bolej. Takže celkově, no, hrozně. Ale lidi dobrý, super, fajn. Přestože medaile doma nezůstaly, všichni si užili spoustu legrace, vynikajících triků a dobrý muziky. Na Klínovci v největším lyžařském areálu Krušných hor si můžete užívat i vy celou sezónu díky moderní technice umělého zasněžování. A to 10 km sjezdových a 35 km běžeckých tratí. Najdete tu jak areál pro nejmenší, tak třeba zmiňovaný Očko snowpark, kde můžete zkusit nejen závodní úrampu, ale třeba celou řadu skoků. Samozřejmostí je lyžařská i snowboardová škola. Klínovec teď hlásí ideální podmínky, tak nezapomeňte, že zima netrvá věčně. Ahoj zase někdy příště v Očko snowparku.